Dámy a pánové, konečně jste se dočkali, je tady losování sportky! Ne, samozřejmě Herdin dneska hraje na streamu, takže vy všichni, co se furt ptáte, jestli hraje Herdin, tak hraje. A je to zhruba 4 roky, Pavle, co jsme se tady teď bavili, co jsi nebyl na LANu, tak jak se těšíš a jak jsi rád, že tady s touhle bandou teď tady budeš bojovat? Tak jsou to zábavní kluci a jak už to dopadne jakkoliv, tak aspoň budu vědět, že jsem si užil pořádnej kopec srandy a prostě to zkusíme, no, žádnej stres. Přesně tak, tady tenhle přístup se mi líbí. Jak bys vůbec hodnotil vlastně, vy už v Masters Lize jste odehrali různé utkání, některé těžké, některé pozitivní. Samozřejmě ten tlak je asi velký, ale na druhou stranu buďme upřímní. Lidé, co LOLko sledují, tak ví, že když hrajete proti soupeřům jako je Esuba nebo Extatus nebo Inside Games, kteří jsou zvyklí několik let vyhrávat, jsou dokonce na finals, berou trofeje, takže to asi nemůžou čekat, že najednou je začnete porážet. Naopak jste dokázali vzít mapu Majestic Lion. A teprve to nejtěžší vás vlastně čeká, protože vy jste prošli takovou tou těžkou úvodní cestou, kde jako poslední seed se samozřejmě si museli projít těma vrchníma, takže pro vás už to v lize vlastně může být jenom lepší. Tak jak vlastně to hodnotíš, tady tuhle tréninkovou část, protože vlastně první 6 postupuje a vy ještě furt tu šanci máte, tak rád bych to slyšel od tebe, jak to hodnotíš. No tak byla to solidní Clown Fiesta, některé hry mě zklamaly, některé hry, když dopadly špatně, tak jsem s nima byl spokojený, hlavně ten zápas proti Esubě, i když je možný, že to docela trolil ten první zápas, jak jsme drželi 50 minut. A rozhodně víme, co musíme vylepšit na tom teamplay a tak, a třeba ta nová posta supporta to vylepší, protože my máme hlavně problém s kolama, tam nikdo neříká, co se má dělat a hlavně troll na gal a ovdovač, tam furt jedou ty své memes a je docela jako těžký představit, co vymyslet. Ale jak říkám, zkoušíme to a užít si tu srandu kolem, to je to hlavní. A jaký to je? Já osobně jsem nebyl nikdy mistr České republiky nebo nehrál jsem žádnou hru na nějaký vysoký úrovni, ale vím právě, že když jsme hráli nějaký clanvory nebo něco takového clanbase, ještě to vy děti nepamatujete vůbec, takže to vždycky měl ten správný náboj, takže kromě teda toho tlaku užíváš si, protože přece na streamu hraješ furt, dnes a znova ranket, ty jsi tam několikrát psal, jak tě to štve, že ti tam dává někdo jakoby prostě, že jo, feedí a tak dále, ty se snažíš, takže ta atmosféra, cítíš to tam zpátky, protože asi to byl ten jeden z faktorů, proč začal znova hrát. No tak je tam takový ten thrill toho, že člověk má pro co pracovat, že tam je nějaký smysl pro to hraní zase, že to není jenom, prostě jenom, že zapnu LOLku každý večer a hraju si a lidi na to koukají a nadávají, ale že prostě fakt mám nějaký cíl, za který musím pracovat a tomu směrovat, ale zároveň je tam trošičku ten tlak, protože všichni hodnotí, jestli v té lize mám bejt nebo nemám bejt a je to trošičku jako těžký snášet, protože to řeší každý, jak jsem na tom výsluní a tak. Ale jako beru to jako takový osobní mentální trénink, že vůči tomu je člověk vždycky čím dál víc imunní. No. Pak takový ty srandičky na tom streamu už tomu člověku přijdou nulový. Že jo. Haters gonna hate a hlavně, jak říkáš, když je někdo na výsluní, tak ho pořád někdo kritizuje, ale kdybychom se tím měli zabírat, tak asi neděláme nic jiného. Prostě jedna věc je psát nějaké věci v chatu a v komentech, druhá věc je bejt tady na LANu mezi lidma a ukázat něco. Takže teď už pojďme se podívat na ten váš úvodní duel. Vyhrajete s Inside Games a potom tedy máte ve skupině ještě Extatus a Revital. Takže jaké jsou vaše cíle, jak to vidíš? Určitě tam nějaká šance. No tak. Zkusíme to všechno, od Inside Games víceméně čekám Klepec a další kolo asi Revital, ty bychom měli dát a Extatus bude asi takovýto finále. To je moje největší, jako můj největší odhad, jak to dopadne. Může se stát cokoliv, no jo, může se stát cokoliv, možná porazím i ty Inside Games, ale to bych fakt jako, ne. Jsem zvědavý na Vdovu, protože on na těch offlinech spolu s Gornym podávají vždycky úplně jináčí výkony, nevím, jestli to tím, že Vdova nemá lagy konečně, nebo že to začnou brát najednou seriózně, protože ví, že jsou na očích a začnou prostě tryhardit místo toho trollování. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne tu první hru, no. A uvidíme zase Šena? No, je tam taková možnost, že tam bude Šen, ale mám i další piky, no. Garen. Tak tohle byl. Myslím, že Garen zrovna není to, co lidi chcou, ale možná, ne. Nechte se překvapit.
Super, tak to byl Pavel Herdin Mikeš. Pavle, my jsme všichni moc rádi, že tuhle výzvu vzal a těšíme se na to, jak se tady zahrajete. A jak jsi říkal, hlavně tady tenhle MSI Masters Cup je proto, aby se vlastně všichni ligové týmy sešly, jsem chtěl říct sjeli, ale oni se sjeli vlastně do Brna a potom si to užijeme v tribunále a před námi je finals a doufám, že na finals se uvidíme, ať už budeš hrát nebo ne. Jo, rozhodně se uvidíme. Super, takže Herdin, takže připravte nějaký spam do chatu a za několik málo okamžiků jdeme na to. Takže přepojeme zpátky za Bronkem a Mozilou. Doufám, že si to užíváte, kluci, ve Svitavách. Hype z Brna posíláme.